Hradec Králové po třech zápasech nezvítězil. Získal bod doma s Baníkem. Pane Koupku, ale bolelo to. No tak samozřejmě, ono, vyhrát po čtvrté není úplně jednoduché, nehráli jsme proti nějakým rejským nablíčkům, ale jsou Baníku Ostrava, jako pozor, jako jo. A to byl takový hezký příběh dneska, takový moc zvláštní příběh. My jsme měli gordický úzel na levé straně, na levém halbeku, než vypadl Rineš, pak vypadl Novotný, který dostal červenou kartu, pak vypadl Harazim, který má otřes mozku nebo co, a dohrával ten vlastně útoční Rybička jako ze Slaví. Takže tohle to bylo zakletý místo. A to zkomplikovalo nám ten zápas, jo, museli jsme samozřejmě do deseti a tak dále a improvizovat. A já smekám před hráčema, jak ten nápor Baníku, kdy se snažili za vítězstvím, ustáli. My jsme samozřejmě nějakým způsobem rozestavení měnili, a to, takže byla improvizace i na jiných místech. Nicméně do té doby, než byla červená, si myslím, že ten náš výkon byl v pořádku a první poli jsme měli převahu, ale Baník dobře bránil, my jsme sami nemohli dostat. No. Já se ještě vrátím k tomu velkému počtu změn. Trochu jste si zakoučoval ten zápas, co bylo nejtěžší? Dneska asi jo. Vařila se nám hlava na lavici, no, musím se přemýšlet, jak improvizovat, nakonec skončil Filip Čihák na štítu, jo, a ze stopera šel tam Ševčík, jo. Já jsem chtěl za každou cenu udržet tvar pět obránců, aby nás nedostali na lítlají centry, nebo minimalizovali to. To znamená, v tu chvíli musí dělat 5-3-1, no, tak to se nějak podařilo. No. Filip Čihák a Matěj Trusa, oba v základní sestavě, jak splnili ty vaše úkoly a představy? Přišli ve čtvrtek, my jsme se na ně podívali a říkali jsme, že ani potřeba váhat. Asi tak, je odpověď.